Přáteličkové, já pokusím se natočit tady nádhernou, úžasnou a krásnou plašanku, starší plašanku, možná již babičku, krásku, úžasnou, nesmírnou, dračinku srdíčkovou. Přátelé, vím, že je to černá kočička, vím, že tam je v koutečku nebo u záchodku, je to ona, prima kráska, náramná, krásná holka, která opravdu, její život visel na vlásku. To samé bylo u mnoha kočiček, ale u ní to bylo opravdu za 5 minut 12. A chci říct, že se nakonec povedlo holčičku dostat z nejhoršího. Je to až neuvěřitelné. A neuvěřitelné je i ta v uvozovkách náhoda, protože náhody neexistují. Jak jsme se setkali na klinice s moc hodnou tetou odchytávačkou kočiček, která tam seděla, my tam jeli zase s jiným zvířátkem, za jiným účelem. A teď jsme se tam viděli, potkali a slovo dalo slovo a říkám, co tam máš, Jituško? Jiťa říká, no hele, mám tady takovouhle kočičku a čekám prostě na další výsledky, nevypadá to dobře. A neměla bys místo, a my říkáme, no my místo teďka zrovna nemáme. A v podstatě jsme se domluvili, že alespoň vypomůžeme s léčbou, s tím, že se bude kočičce hledat místo. Místečko v ostatních útulcích se také nenašlo, protože útulky jsou nacvaknutý a nakonec zhruba za týden vlastně zase slovo dalo slovo a kočičku jsme přijali k nám do útulku. Na klinice se dostala jakoby z úplně toho nejhoršího, dostávala antibiotika, infuze, ale nebylo to vůbec dobré, kočička nejedla a tak dále, takže u nás poté byla aplikována jícnová sonda a dostávala papáničko jícnovou sondičkou. Zvládla to. Jak jsem zmínila, nebylo to jednoduché, kočička plachá, museli jsme spolupracovat nějakým způsobem. A zkrátka, dobře, tak a teďka doufám, že nám neutečeš do nějakého místečka. No to snad není možný, přátelé, já ji nechci jako trápit, ale natáčím důležitý videjko. A podíváme se tady. Taky ji nechci vyplašit, takže jemně. Tak, nechci holčičku vyplašit. Takhle se posadím, uvidíme. Teď je křupe v kolenou. No, a víte co, já nevím, kde jsem skončila, tak já to vezmu hezky od podlahy. Chtěla jsem říct, že nádherná, úžasná dráča. A v podstatě byla povolána teta krmička na její odchyt. S tím, že ona je plachá, že se špatně odchytává, že zkrátka dobře musí se odchytit do odchytový klace. Chyba lávky, přátelé. Ona na tom byla tak špatně, že vyběhla dračinka z boudičky a zůstala ležet na zemi. Takže paní teta odchytávačka, kolegyňka naše, tetička Jituška, ji vzala, vlastně sebrala ji, pozbírala ji, dá se říct, ze země a odvezla na kliniku. No a teď se vrátíme k nám. Holčička měla neurologické potíže, ona ji mohla i ranit mrtvička, vlastně, když se dostala naší tetě krmičce zpráva a odchytávačce, že má zkrátka dobře kočičku, že si má pro kočičku přijet, jestli by pomohla vlastně ji odchytit, tak je možné, že třeba na tom byla dračenka tak špatně, že ji mohla ranit mrtvička, mohla mít jakýkoliv problémy, proto ta neurologie. Ale my jsme zjistili v útulku, že ona měla reaktivovanou formu toxoplasmózy, což u těch starých zvířat, což u těch neurologických zvířátek bývá. A zkrátka dobře jsme přeléčili. A dneska je z dračinky kočička, která je zdravoučka, krevní zkoušku dobrou. Nechte se s námi tam, že doma je svá. Ale je to taková náramná, nádherná baculka, krásná, která je v tuhle chvíli plná sil, vždycky se to může změnit. Takže se dočkala vlastně očkování, dočkala se odčervení, kastrace už v minulosti a tak dále. Takže je to takový velký případ. Jak kdybych mohla, tak tohle video jako jedna z mála přetočím a tak dál, protože tohle má být vánoční video, ale já mám tak strašně málo příležitostí
dračenku prostě natočit, jo, že ona vždycky někam prchne, zdrhne, vysápe se na stromeček, že mi dovolte a já to videjko nechám. A nechám ho i z toho důvodu, že, jak jsem zmínila, je vánoční a chtěli bychom vám společně s dráčou poděkovat za podporu a za pomoc, za pozornost, popřát vám krásné Vánoce. A samozřejmě si jde dračinka říct o případné dárečky Vánocům, příspěvky na veterinární péči a tak dále, protože každé zvířátko v tomhle směru potřebuje pomoc a potřebuje vlastně žít a ten útulek nějakým způsobem a vlastně postupovat a žít a papat a chodit na záchodek a mít veterinární péči a to všechno stojí korunky. Takže zkrátka dobře, dráča vás zdraví, velké přání k Vánocům a já běžím, protože já už vedle slyším naši tetu uklízečku a jdu pomáhat. Mějte se, nashledanou, ozveme se zase. Krásný den, krásné svátky, papa.